Předtím, než se pustíte do samotného kurzu, je dobrý si udělat samovyšetření břišní stěny. To znamená podívat se vůbec na to, jak ta břišní stěna vaše pracuje a jestli náhodou nepatříte do skupiny žen, které mají diastázu. Vyšetření diastázy se standardně dělá v leže na zádech s pokrčenýma nohama. To znamená, uložíte se přes bok, do pozice v leže na zádech. Nejdřív vám ukážu, jakým způsobem se to vyšetření provede, co je tam důležitý, a pak vám ukážu, co všechno se na tom břiště dá sledovat. Tak, to základní postavení nebo uložení v leže na zemi je, že pokud potřebujete, můžete si lehce vypodložit hlavou, ale to klíčové pro to vyšetření je, abyste nějakým způsobem si nastavili pánev. Někdo si lehne tak, že automaticky se mu pánev překlopí a přilepí bedra. Někdo si lehne, budou mu tady trčet jako hodně žebra. Někdo si lehne tak, že naopak zase pánev bude hodně překlopená tímhle s tím směrem, takže bude mít zvětšenou tu křivku v oblasti beder. To, co budeme chtít, abyste minimalizovali tu chybovost v rámci toho vyšetření, je zkusit si nastavit pánev tak, abyste tady ty kosti, o které visí gatě a sponu s tytkou, zkusili dostat do stejné výšky. To znamená, aby nešla spona stytka z kopce, aby nešla spona stytka do kopce a bedra do podložky, ale zkuste si najít takovou jako pozici, kde ta pánev bude zhruba v té rovině. Tím už minimalizujete tu chybovost v rámci toho vyšetření. Tak, tím základem pro to vyšetření je, že se zvedá hlava. A teď jakým způsobem i tu hlavu můžete zvedat jako různýma způsobama a zase tam může docházet k nějaké chybovosti v rámci toho vyšetření. Základem je volné zvednutí hlavy, podívání se směrem na stehna a samozřejmě pohled na tu břišní stěnu a pak si řekneme, co tam máte vidět. Častou chybou, která se děje při tomhle základním pohybu, jsou dvě. Jedna varianta je, že když zvednu hlavu, tak překlopím i pánev směrem k hrudníku a přilepím bedra do podložky. Ta pánev udělá takovýhle ten pohyb, že přitáhnu pipi k nosu. To je jedna chyba. Druhá chyba, která se často vyskytuje, je, že nezvedneme jenom hlavu, aby jsme se podívali na stehna, ale zatneme to tam a začneme to tak zase hrozně rvát, že prostě zatneme tu břišní stěnu strašně moc a potom uvolníme. Takže opravdu základem není žádná silová, žádný extra pohyb, ale vlastně uložím si pánev a jenom lehce zvednu hlavu a podívám se, jakým způsobem tu břišní stěnu ovládám a jak se chovám. Tak, pro to základní vyšetření té diastázy a břišní stěny je dobré provádět ho ve spodním prádle nebo si vhrnout triko a stáhnout gatě a potom se podíváme na to, jakým způsobem ta břišní stěna reaguje. Teď, jak vyšetřovat diastázu a v kterých místech? Diastáza neboli rozestup toho přímého břišního svalu, protože ten je tady vedený mezi hrudní kostí a sponostytkou, má dvě hlavy a ten rozestup se vyskytuje právě v téhle středové linii toho břicha. Tak, vyšetřuje se nejdřív v oblasti mezi hrudní kostí a pupíkem, to je takzvaná horní diastáza, pokud tam je. V oblasti pupíku samostatně a potom v oblasti mezi pupíkem a sponou stytkou. Tak, vyšetření je, že ty prsty tam dávám takhle jako podélně, to znamená zjišťuju, jestli vůbec tam nějaká mezera v oblasti mezi jednotlivými těma částma břišního svalu je. To vyšetření se dělá přesně v tom, že zvednu tu hlavu a snažím se vyhmátnout, jestli se mě náhodou ty prsty nezanoří někam do hloubky. Vidíte, že v mém případě je to břicho správně aktivovaný, protože já ty prsty do hloubky nezanořím ani v oblasti té spodní části. To je základ. Často, a to vám bohužel neukážu, je, že, zkusím to nějak, ale že se ty prsty zanořejí prostě do hloubky. A pokud se prsty zanořují do hloubky, tak to ukazuje, že ta břišní stěna není dostatečně aktivní na to, aby to nějakým způsobem vykompenzovala v jednotlivých vrstvách. Takže cílem vašeho cvičení v tomto případě, pokud se dostanu do hloubky, tak cílem pro vás v rámci toho cvičení je naučit se aktivovat tu břišní stěnu kompaktně celou, tak, aby dokázali kompenzovat tu nedostatečnost v rámci toho přímého břišního svalu. To je jedna věc, to znamená, mám diastázu, kde ji mám a jestli se dostanou prsty do hloubky. To znamená, to už je známka toho, že mám. A teď jak velkou tu diastázu můžete mít? Ta se vyšetřuje tím, že se prsty dávají napříč, to znamená zase, když zvednu tu hlavu, tak vlastně zkouším, kolik prstů se mě do té škvírky vyjde. Když je tam rozestup na jeden prst,
tak je to fyziologická diastáza. Důležitý je, nebo naším tím cílem by pořád mělo být nedostávat prsty do hloubky. Na jeden prst je to úplně v pořádku, s tím dokážete dlouhodobě existovat a není to nic, čím byste se museli nějak zásadně jako zabývat. Naopak 2, 3, 4 a větší diastázy už jsou jakoby dobrý vlastně naučit tu břišní stěnu správně aktivovat a dostat do té aktivity ty ostatní vrstvy, aby dokázali tady v tomhle místě nahradit tu práci, která tam v tuhle chvíli chybí. To, co je důležité vědět, je, že někdy rozestup v oblasti přímého svalu může zůstávat a přetrvávat, ale může se stát, že ten prostor mezi těma dvěma hlavama v podstatě zůstane vyplněný a zůstane aktivní a vy se nedostanete do hloubky. A to je kompenzovaná diastáza. To je skvělý výsledek. To znamená, pokud patříte mezi tyhle ženy, tak nepatříte mezi ženy, kterým by se měly trápit kvůli rozestupu břišní stěny. Co tam dál sledovat? Při zvednutí té hlavy se někdy stane to, že vlastně se to břicho tak jako vytlačí směrem ven, že udělá takový jako velký balon směrem nahoru. To je známka toho, že neumíte tou břišní stěnou regulovat a udržet tlak, který v tom břiše vzniká. Říká se mu nitrobřišní tlak. To znamená, vaším cílem zase v rámci toho kurzu a nebo dlouhodobě toho cvičení, který jakýkoliv cvičení, ať už děláte, by mělo být to, že vlastně při zvednutí hlavy ta břišní stěna zůstane vlastně jako oploštělá a vy umíte udržet ten nitrobřišní tlak. Jo? Takže máme vypoulený břicho. Další chyba, která se často dělá, je, že když zvednete hlavu, tak zase to strašně zarvete a chcete to tam takhle jako dotlačit. A v tu chvíli vlastně zase jako nemáte správný obraz o té břišní stěně, jak pracuje, protože jste překlopili pánem, zacvakli jste hrudník a jde do velkého zkrácení přímého břišního svalu. A to zase jako nic moc jako nezjistíte. Takže cílem je, že když si zvednu hlavu, pánev chci udržet bez nějakého souhybu, zvednu hlavu a podívám se. Optimální je, když je ta břišní stěna takhle jako rovnoměrně rozložená, nikde nejsou žádný dolíčky, nic jako extra nevylejzá směrem ven nebo se neschovává směrem dovnitř. Takže tohle je optimální stav na břišní stěně. To, co jsou taky jako běžný nálezy, je, to, co neumím asi ukázat, je, že když zvednete hlavu, tak vlastně se výrazně vyrýsuje tady ta linie toho přímého břišního svalu. Takže tady máte takovou v podstatě jako pevnou část a tady kolem, já to zkusím nějak naznačit trošku, jo, tady takhle, tak se vám tady jako udělají taky jako prohlubně, jo, v celé téhle části. A to zase značí, že ta břišní stěna nepracuje souměrně, takže to je další chybička. Další, která se často vyskytuje, a to nevím, jestli mi půjde, tak se tady udělají taky jako údolíčka. Nevím, jo, občas mě to tam tady tak jako trošku naskočí a jsou tady takový jako dolíky, to znamená, tady v podstatě do těchto z těch míst dokážete strčit jako prsty a udělají se fakt údolíčka. A to zase vypovídá o tom, že neumíme správně aktivovat tu spodní břišní stěnu, to znamená, nefunguje nám tady dobře transversus a nefungují nám tady dobře ty šikmý systémy. Poslední věc, kterou na tom břiše možná najdete, a to je opravdu ukázka toho, že zase neumím pracovat s nitrobřišním tlakem a že tam mám rozestup a v rámci toho rozestupu ten nitrobřišní tlak utíká směrem ven. A to je ta varianta, kdy zvednete hlavu a tady se vám udělá střížka. Buď se udělá v té horní části, nebo tak jako napříč v té linea alba, nebo případně v té spodní části. A to je jenom vlastně, že ten tlak zase utíká směrem nahoru a zase ho neumíme žádným způsobem kompenzovat. To znamená, teď už víte, jak si vyšetřit diastázu. To znamená diastáza podélně, jak jsem na to, mám horní, dolní, dlouhou, jaký mám velikou, jak je široká, to znamená na kolik prstů, jestli se mi prsty zanořují do hloubky, jak vypadá ta břišní stěna, to znamená klene se mi břicho, mám tam někde propadliny, mám údolíčka, mám aktivní jenom přímý břišní sval. Tohle z toho se zkuste všimnout. Odcvičíte určitou část kurzu a potom si udělejte znovu samovyšetření a zkuste vyhodnotit, co se vám za tu dobu povedlo. Cílem je, abyste se dopracovali, pokud patříte mezi ženy, které mají diastázu, do stavu, kdy se dá diastáza považovat za kompenzovanou. A to je, že nějaká míra rozestupu tam zůstává, ale vaše prsty se nenoří do hloubky, to je jeden způsob. Další dobrý výsledek je, že pokud jste vám dělala střížka a vy se někam dopracujete, tak přesto, že tam budete mít rozestup pořád třeba jako hmatný, i se zanoříte do hloubky, ale naučíte se regulovat ten nitrobřišní tlak, to znamená, nezačne se vám tam dělat ta střížka zmizí, to už je výborný výsledek, už umíte pracovat a regulovat
ten nitrobřišní tlak. Stejně tak se vám břicho neklene dopředu, to je taky práce s nitrobřišním tlakem a to už je známka toho, že něco umíte a že to tělo umíte ovládat. A úplně nejlepší je to, že se vlastně výhledově ty prsty nezanoří do hloubky. Pokud nepatříte mezi ty ženy, které mají diastázu, tak pořád platí, že cílem je rovnoměrná práce břicha, aby tam nevznikala žádná údolička, aby přímý břišní sval nevystupoval víc než ostatní.